Již se stalo tradicí, že naši školu každý rok navštěvuje Mikuláš. I letos se v hojném doprovodu čertů a andělů vydal zdolávat poschodí našeho gymnázia, aby ověřil, co se za uplynulý rok změnilo. Nahlédl do většiny tříd a nevyhnul se ani některým kabinetům. Ti nejhodnější si zasloužili sladkou odměnu od andělů, opakem byli žáci, které si vzali na starosti čerti. Pod jejich dohledem pak museli splnit některý ze zadaných úkolů. Zlobili s Trevorem! Jo? No, berte je zatím, já budu zatím říkat toho. Závodník Matěj, Bazel Adam, Sinko a Karel. Jen těžko se dá určit, která třída je nejhodnější a nejlépe si plní své povinnosti. Obecně však platí, že se jedná spíše o nižší ročníky. Při odchodu Mikuláš slíbil, že nás zase za rok navštíví a prý je jen na nás, zda sebou bude mít převahu čertů nebo andělů. Pro televizi TGM Matyáš Dinka a Jakub Vlček.